Chvíle máš člověku za trnem. Jaký jsou ty kritéria pro to, co se ženě líbí na muži a tak co se muži líbí na ženě, trošku mám představu. Ale co se líbí ženě na muži, jaký jsou ty kritéria fyziognomický? Hlavně ty peníze, víte. Takže peníze. Když ona se dívá na toho muže,